Zajímavou akci pro děti připravili v obci Vítězná na Královédvorsku. Ve spolupráci se Sokolem a Ringo týmem uspořádali v sobotu 3. června na hřišti v areálu RHC Huntířov den sportu pro děti všech věkových kategorií. Uspořádali jsme pro děti v rámci SOP, ze kterého jsme získali dotaci, tak jsme uspořádali den sportu a naše fotbalové hřiště jsme změnili trošičku na atletický stadion, kde jsme pro ně připravili 10 různých disciplín. Jak jste asi mohl vidět, je tady střelba z luku, střelba ze vzduchovky, skok z místa do dálky, nějaké sprinty, jak s překážkami, tak bez překážek. A vlastně místní spolek Ringa si pro ně uspořádal ukázku tohoto hezkého sportu. Smyslem této akce je přiblížit různé druhy sportu dětem, protože v dnešní době máme pocit, že se sportovním aktivitám děti věnují čím dál tím méně, neboť těch lákadel pro ně je spousta. Takže jsme pro ně chtěli připravit a ukázat jim, jak jednotlivé disciplíny vypadají a hlavně se snažit je zaujmout, aby neseděli pořád doma u televize, u telefonu, u počítače. Pokud se některé děti rozhodnou, že chtějí předvedené sporty dále provozovat, mají možnost vstoupit do nějakého klubu. Ano, vlastně i spolupořadatelé je Sokol Vítězná, což je fotbalový klub tady, a oddíl Ringa, což je spolek tady lidí, kteří jezdí po různých soutěžích. A samozřejmě jsou tady i lidé, kteří dříve atletiku dělali a jezdí na atletiku se svými dětmi do dvora, takže v případě zájmu není problém se s těmito lidmi spojit a s dětmi vlastně tento sport začít dělat. Děti si postupně vyzkoušely všechny sporty, které pořadatelé připravili. A i když nešlo o výsledky, stejně se každý snažil podat co nejlepší výkon. A kdo ví, možná právě díky této akci jednou budeme mít nového Masláka nebo Špotákovou.